Hezký páteční večer, vážení diváci. Teď je na řadě VIP svět. No a první zpráva nebo komentář. Dlouho jsem tady nemluvil o jedné z nejkrásnějších a nejexotičtějších krásek českého showbiznisového nebe a teď showbiznisového. Mluvím o Lejle Abasové. Ona je moderátorka, modelka. Byla tanečnice, nebo nevím, jestli je modelka, asi už ne. Uh, uh, to už neprovozuje. Má také uh, čtyři děti. Jo. Jedno z dětí má s Michalem Kocábem syna Davida a tři děti má se svým současným partnerem, což je podnikatel tureckého původu. Ona byla taky politická aktivistka. Ona má velmi silné politické názory a při, při tom svém aktivismu se seznámila se svým tehdejším partnerem Michalem Kocábem. Který dělal ministra pro lidská práva, Leila Abasová mu dělala tiskovou mluvčí a takhle to celé vzniklo. Teď žije se svým partnerem tureckého původu, měla se stěhovat na Kypr, na tu tureckou část Kypru, nicméně s tím nesouhlasil Michal Koca, právě s ohledem na jejich syna, že by ho vlastně nevídal. Pod konce padaly slova, že nechce, aby z jeho syna byl muslim. Já nevím, jestli to Michal Koca jako říkal, nebo to byla taková nějaká bulvární zkratka. Jo? Obojí dvojí je možné, upřímně řečeno, úplně jsem to neskoumal. A teď Leila Abasová říká, že otvírá se svým partnerem v Praze, tedy restauraci v ulici na Poříčí naproti Bílé Bíle, Bíle Labuti, což teda znamená asi definitivní jako rozhodnutí, že zůstane se svým partnerem v Praze a Michal Kocáb teda bude blízko svému synovi Davidovi. On sám říká, že si mnohdy bere na hlídání jako i ty ostatní sourozence svého syna Davida, to znamená, to znamená děti Leily Abasové s tím pozdějším partnerem a mě to k Michalu Kocábovi docela jako sedí. On je mimořádně vlídný člověk a velkorysý a takový citlivý. Myslím si, že je to jako chlap s velkým chl nebo muž s velkým m, jak bych řekl, soldu tolerance a vzdělání a inteligence a úrovně. Tak. Mimochodem, te, teď vyšla taková informace, kterou on komentoval, jo? protože Dáda Patrasová ve své knize, jak si ho zmínila, jako jednoho ze svých partnerů a on říká, ano, to je pravda, já jsem do Dády Patrasové byl bezhlavě zamilovaný. A pak přišel chlápek se saxofonem a byl konec. Jo. Tím měl na mysli, že mu Dádu Patrasovou přebral Felix Slováček. Ale to už je nějaký pátek, jo, protože Felix Slováček s Dádou Patrasovou jsou spolu už 41 roku. Jo. Takže v té době Michalu Kocávo bylo něco přes 20 roku. No dobře, tenhle legendární hudebník a zakladatel a hlavní tvář pražského výběru Holci prošel taky vztahovými turbulencemi, ať s Lejlou Abasovou nebo s Zádou Patrasovou, ale upřímně řečeno, kdo z nás ne. No. A teď další komentář. Ivana Gotová, ten legendární dům, kde žila společně s Karlem Gotem a vychovávali její dvě dcery, chtěla prodat, nakonec se rozhodla, že ho neprodá. A teď takhle, ono se říkalo, že je na prodej mluvilo se o 100 milionových částkách, protože přece jenom je to jedna z ikonických nemovitostí. Ne kvůli tomu, že by ta nemovitost byla na nějakém super exkluzivním místě. Ano, je to k nádherná vilová čtvrť, kousek nad Smíchovem, říká se jí na Bertramce, ale takových čtvrtí v Praze je celá řada. I ten dům není nějak zvlášť rozsáhlý, nebo jako jarosálí, ale takových domů je v Praze prostě stovky. A zahrada je poměrně malá, ještě je to v prudkém kopci, nicméně žil v ní Karel Gott. A to z ní dělá ikonickou nemovitost. Každý, kdo by si takový dům pořídil, by byl prostě v legendární vile Karla Gota. A to přeci jenom svoji hodnotu má. Ivana Gotová se nakonec rozhodla v tom domě udělat jako muzeum Karla Gota. Sama si koupila za 68 milionů korun no, nový dům, moderní dům na císařce. A to, to jsou fotografie toho domu. Je to prostě novostavba, něco úplně jiného, než byla ta Vila na Bertramce, což je prvorepubliková stavba. A samozřejmě starší domy rekonstruované, domy mají svoje limity. Jo? To prostě takhle je. Tehdy nebyly takové materiály jako dnes, tehdy nemohly být tak velká okna, protože ten dům pracoval dnes dnešní ty betonové stavby bez, dejme tomu, bez sklepa, tolik nepracují, takže můžou být velmi prosklené a tak. To tehdy dříve uh, prostě nebylo a také nebyly takové izolační materiály a tak. Ale to každý ví, kdo rekonstruoval, ví. Já třeba jsem takový rekonstrukční typ, jo? Já nemám úplně rád novostavby, to znamená, já bydlím v domě, který jsem jako zrekonstruoval. A mám moderní byt, to je pravda, ale uh, ten dům, který mám rád, tak je, tak je rekonstruovaný, jo? Je prostě přes 100 let starý. Jsou samozřejmě lidé, kteří preferují ty novostavby. I Ivana Gotová se vědětně rozhodla žít tady v té novostavbě, nádherné vile, která splňuje všechny atributy moderního bydlení. Určitě, určitě ano, já ji nekritizuju. Já, já bych si tenhle ten dům nekoupil, ale <laughs> je to každého rozhodnutí. To je každého věc. No. A to, ono se to trošku komplikuje. Jo. To, jako otevření toho muzea Karla Gota, kde by se mělo vidět, jako v kterém křesle Karel Got jako odpočíval, pracovní stůl, u kterého se prostě připravoval na koncerty nebo, nebo, tak. No, hele, mě to jako úplně jako nevadí. Jo? Já se přiznám, že tyhle ty muzea, které mají ukázat ten umělcův život jako zblízka, ve smyslu jako podívejte se na postel, kde spal Karel Gott a podívejte se na křeslo, kde, kde seděl Karel Gott, jako moc nemusím. On tenhle ten jeden projekt už byl na kraji Jevan u Prahy, a, který skončil jako neúspěšně. Jo. Pak ještě myslím, že někdo tady pořádal v Praze na, na lodi jo, nějakou výstavu jako kostýmů a, a, a desek a obleků nebo oblečení koncertního Karla Gota, různých takových artefaktů, jo, podepsaný um, plagáty a podobně. Taky to moc velký úspěch jako nemělo. Um, nevím, um, asi ty fanoušky si to najde, že by to bylo jako poutní místo, kde by se stály fronty po mnoho let, o to tom silně pochybu, já si spíš myslím, že ten záměr je jiný, jo. Udělat z toho tuhletu kultovní věc a pak to prodat, protože to... nedovedu si představit, že půjdete po páté, po sedmé do, do, do muzea Karla Gota a nedovedu si jaký představit, že dnešní dvacátníci budou chodit do muzea Karla Gota. Ale takhle, proti gustu žádný, disputát. Já bych třeba osobně byl radši, kdyby jako vzpomínka na Karla Gota nebyla v jeho domě, to se přiznám, to je můj osobní názor. A teď rubrika narozeniny a výročí. Dneska slaví půlku latiny a u dámy se neříká, které půlku latiny. Česká kráska a česká herečka Klára Isová. Klára Isová je exotického vzhledu, je nádherná. Možná v ní vidíte určité jako kořeny, které vám teď připodobním. Její maminka je Čežká, tatínek pocházel ze Sýrie. Vidíte ten pronikavý pohled. Je to jedna z ikonických krásek českého filmu. Teď učinkovala v desítkách divadelních představení, učinkovala v mnoha filmech, učinkovala v televizních inscenacích, seriálech. A to, to má všechno za sebou a samozřejmě také před sebou. Na její tváři vidíte, že ty půlkulatiny nejsou 75 nebo, nebo tak, že by se chystala na odpočinek. Myslím si, že je přesně v rozkvětu svých hereckých schopností. Její soukromý život, no ten byl trochu kontroverzní. Ona uh, tvořila pár s Davidem Ondříčkem, jaksi dalším legendárním umělcem, uh, pocházející z té rodiny Ondříčko, znamená kameramanů a filmových tvůrců. Ten vztah skončil tak zvláštně, protože David Ondříček začal vztah s její sestřenicí Martou Isovou, to je její sestřenice. Samozřejmě, že sestřenice se kvůli tomu nesnášely nějakou dobu a je to logické, jo, tak Klára měla zlomené srdce a její sestřenice, to nám příbuzná, přebrala partnera. Se, její sestřenice, to znám, Marta má s Davidem Ondříčkem dvě děti a tvoří spolu spokojený pár. Sestřenice si nakonec odpustili <laughs> asi po pěti letech, nějakou dobu to trvalo. Nevím, jestli spolu děvčata mají teď vřelý vztah, ale údajně si odpustili a fungují e, zcela normálně. Tak paní Jesová, všechno nejlepší.